Čus Krabus, tady Tamaka a dnes tu máme první ze série her s Mithrandirem. Mith je skvělý hráč a perfektní parťák. Určitě ho čekněte. Odkaz najdete pod videem. Teď už se jen pohodlně usaďte a chroupejte krevety. Sílu v rukách, světlo v duši. No Clay! Tak rychle. Tak hlavně špeta, jděte. Jdu doleva, od něj. Hezky. Sleduji ti posledního. Poslední jde... Vidíš, OK, tam je. Sleduju, počkej. Tak a to je jeho stavba, ty vole, smátra pok smrtvý. Nevidím ho. Aha. Jo, staví na... Právo, počkej. Staví na tebe, co? Jo, já mám ale nápad. Už se tady? Ty vole, to je díra, ale on se noknul sám. Tak tady, tady chytnul se. Kur tam je. Já potřebuji nějakým způsobem se dostat dolů. A tady všude najednou propast, ty vole. Vidím to, ty jo. A tak nevím kudy, mám jumpery nebo něco? Jo, tady. Hele, pohoda. Jdu za tebou. Tady u mě je jeden ten, jo? Jo. Tam ten je furt nahoře. Úplně nejvíš. To teď řekne, kam. Pošle ti tam tu. To je čtyřky hází, na mě. To jsem já. Aha, OK. Poletí. Kolen. Staví na tebe. Edituj kurva. V pohodě, neví. Pod tebou je. Krásná práce. Tak, jdu tady na baráček. Já jsem ministr dolů. Ale barák vypadá čistě. Někdo tady je. Je tady někdo? Mhm. Já mám kámo scoped. Nahoře. Jo. Tady je někdo loudí kolem baráčku. Ty vole, jednu ránu. No chlej. Jo, pod barákem. Dobře ty. Okay. Bacha, jeden nok, další. Ještě jeden vzadu. Hezky. Net. GG. Jedna zůpa. Ale někdo teprve padá, koukejte, nad stájema. No tak. A, už mi to. To byl nějaký... Asi se kochal. Nebo byla alta bunty z mášky. Ne, možná jezdil ty. Jo, kroužky. Kruhy, no. Kroužky. Jo, to bude asi ono. To bude ono. A dopadl jako za stáje, nebo někam dozadu úplně? Dozadu, řekl bych, že je to tak jsou ty asi. Jo, okay. Myslím si, že nebude hrozba. Nevím, jestli to tam Maka říkal, že hodíme zítra ven to video. Neříkal. Ne. Co to tam? Mně se to i bouchlo. Jo. Že? Tady, stáje. Ty vole. Okay. No, jenom jo. Kdyby to byl ten můj letec? Já si myslím, že člověče asi jo. To vyházel. To je... Jsem měl taky teďka jednu hezkou hru, než jste přišli, tak jsem odehrál jednu s kamarádem. A
byl poslední finálový fight, brutální build fight, já nevím. Dva týmy se zúčastnili prostě toho build fightu a frérka mě prostě odhodila impulzem, co mi nikdy nestalo ještě. Já ho dorazil a byla jenom jedna. U mě. Kde jsi? Pan no. Má heavinu, jo? Bylo celý, jo. To bylo celý, no. To jsme skončili, super. Druhý letec. Ale salty někdo. Teda nevidím, jako. Že se hnedka se nevzrušujte. Jo, je tady někdo, přímo v mým baráku, N345. Jsem vzrušený. Jeden benzínka. Skoro mrtvej. Nebude stěna prostě, ne. Odkud tě to bylo? Jo, tady, nade mnou. To hrotí, já to stavím. Ale já ho nevidím, ale. No klejlu, co ten, co po tobě střílil. Jde knock. Dead. Good job! Jo, tak ten byl s ním, dáme ten, dobrý. Mám pro někoho miníčka. Ojojoj. No hlavně pro sebe. No, pro sebe také, tady, Gestalt Grabber. Já si dám. Děkuji. Se s dovolením ujmu Tommy Gunnu. Nice, pěkný, dáme si. Rozjedem to. Yes. Luci v dolním patře, v obyváku je, to je... Jako máš, chceš mini shield, jo? No? Dej si. Mini shield asi dám. Krásný. Já chci srdce dám, udělat, si. Tak. A co ta oslava, jaká byla? Hele, ta byla veselá, ta byla veselá. Ta mě jakoby včera sejmula natolik, že jsem nebyl schopný streamovat. Jo, já jsem čet, no. Dva hity. Nemáš štíty? Tyve, co to je za... To je ještě někdo jiný. Zprava, blízko zprava taky. Ten týpek má jeden život, tak. Kurňa. Hele, gestalgore, tak pozor. Jsem zlejzroval. Stopět? V dusty jsou, urubou se. To je vole, tam jsou fighty. Ten tam? Jo, určitě. To nemůžeme o to přijít. The fun begin. Jo. Třeba to je, se nedá mířit na tyho psa. To je strašný chaos, přesně, to je strašný chaos, oni nevědí vůbec co dělají. Hit, černý rytíř mrtvej. Ta červený rytíř. Bořím. Je zachycený. Spadl. Je pod tebou, už víte. Aha. Pod náma. Nejde ti, že mrtvý? Ještě tady někde vidím někoho, nebo... Lucinál, kde je? Někdo tady běhá ještě. Jo. Ečko, 75. Aha. Je dole. Oh shit. Dostal. Pacha, ještě tam je někdo skáče. Ty bude ten jednu ránu, mite. Nad váma, pozor. A ještě za ním je týpek, jo? Nad váma. Hezky. Pacha, ještě někdo tady je. Aha. Ty vole, z vrchu ještě někdo snipí. Jo. Na mě. Už jdu. Dostal ten nahoře úplně. Kde je ten hajzl? Snipera. Enko přímo. Úplně nahoře. Na skále. Oh, to je někdo jiný. To je dole tady. To máme. No klej, ten neúplně nahoře. Omega slabý. Já jsem slabý. To začíná vyrůstá bordel. Jo. Tady někdo je podle mě těžký stavbě. Omega je naklej pod plamakou. Tady u mě stavba, u mě týpek pod té stavbě. Mrtvý? Dead. Ještě někdo ne? Ne, u mě čistý. Jo, já jsem zabil jednoho.
Zatejskat, jestli někdo chce. Ale nevím, z který grupy byl ten, co byl nahoře úplně, jo. Musí, musí taky jít. Já musím, musíme to oslavit. Ještě tady je ten medkit. Já potřebuju něco. Tak tam bylo spousta věcí tady bylo. To byl dobrý bordel teda. To byl strašný bordel. Ale zvládli jsme to úplně jakoby prvotřídně. Borci, Bčko. Okraj kráteru 2. Ty jo. Viděli nás. No tak ty, stopro. Kámo, ty nás bítnou do toho. Páje. Ty tam stihnou vylíst, no. Už tam jsou. Dostal. Ok. Hezký. Ale byli dva. Jo. Ten další byl pode mnou, ne, Lucy? Nevím. Jo, viděla jsem ho pod tebou, no. Okay. Vedle mě někde. Ne, není, to je jenom tenhle týpek. Jsem mu finishnul tohle. To není možný. Počkej, vidím ho, pode mnou. Vidím ho. Okay. Dead. Jo. Někdo střílí ještě jiný. Jo, to jsou vaši, jo, okay. Na střeše bylo to, na střeše byla 50. Bčko, Bčko. Třeba z vestu, no. 7 lidí, zbývají 3. To je poslední tým. Jsou všichni 3. Jo, to je poslední tým. Tak tohle je nuda. Tak počkáme na první nok, co? Počkáme, až si vystří ty granáty. Jo, no. Mám heavy, kdybyste potřebovali, jo? Mám 4 rakety, kdybyste někdo chtěli. Jo. Já jich taky pár budu. Tak ačkej, já zaběhnu k tobě. Hele, já jich mám 12. Ježíš, to jsou pasivní, ty vole. Dolu, můžeš ke mně jít? Já jsem nad váma totiž. Zónu. A hele, a jo, to vidím to. Děkuju. Hele, okej, jdu k vám. Lu, na. Ale jinak Gestalgore, na střeše byla ta 50, nebo jste někdo vzali už? Jo, nevzal asi. Ale to dáme drop, no, pojďme se, než budeme pushovat, tak pojďme se doplnit. Já vezmu zbytek, pohodě. Hele, tak já si nějaký vezmu, já mám taky, jsem si sebral. A tady další 50, pojďte si, já jsem otevřel drop, je tady další 50. Beru si 50, no jasný. Pojďte sem. Já je u granátometu. Ale už hele, oni jdou shooter. Proč ty vady mají zónu? Hele. Come here, boy! Už běží dolů. Vás. Všichni jsou nahitovaní. Hezky, díky. Nad náma. OK. Ten je mrtvej. GG. Pěkný. Tělesnu. Já se nemůžu zatančit, Ne. Já se na to tak strašně těšil. A je tu čas na reklamu. Vypnutím adblocku podpoříte tvorbu tohoto kanálu. Moc krát děkujeme. Ale střílej se v tom, v obchodáku. Dvě grupy. Ještě mít pomoct? Už mířím k vám. Já mím pomoct. Mám všechno dobré. Sejštěrky a minigun. Jsem ready. Já nic nevidím přes ten blbej smoke. Taky. Jsem tam hodil já. Ježiši. To je great. Já mám chtěl zabít tím smokem, tak hele, promiň. Hele, SEčko, na briku. Mm-hmm. Je tam porta forta, jsou tam lidi. Už laser. Ostal do štítu. Pěkně. Myslím, že tam jsou dva, ne? Mhm, určitě. Je víc než jeden.
Jo, už jsem tady propadl až dolů, tyjo. What? Máme surky na push? Máte někdo na C4-kem? Co jim celý bará? Já mám stovku, no. Nemám. Tam vydám asi. Tu tam. Já jdu s tebou. Já jsem za. To je trapný. Přesně tak, to nesnáším tohle. Kde jsou? Už to navádku. Dole, vidím někoho v prvním. To bylo? Tady z toho, z té cihly se mi zdá. Lulu, pojď pushnout barák, ten, tu cihlu, dořešíme. Dead, dead, ale pushou nás Enka. Ragu, ragu. Jeden je na střeše. Dva jsou. Dva hity, red knight. Snipe, ty vole. To bylo vodinu. Kámo, si chci než slíz dolů. 330, benzínka, jo, 330 benzínka. Zajíc tam je, králík. Ach jo, ach jo. Chceš pomoct? Nice. Moment. One of Lee. To je zbytek. Jo, tam máš. Všichni dead, nice. GG. Okej. Okay. To zaslechy, vole. Jsem nechal hloupě snipenout, byl jsem neostražitý z té strany. Je, tady jsou Vánoce, ty měli věci. Tady něco hraje? Což ty, Tamako? Ne. Tamako, ty si hraješ? Já hraju. Ty si hraješ? Já hraju. Ty si tady hraješ, ty vole? Ty si tady něco vybrat na střed. Ale já teda nemám moc materiál. Nič moč. Ani moč. Díka, už by taky mohli... Borci, borci, ty vole! Odebrat. Ne. Dost blízko, hoši, jo? A jo, ty jo, u nás. To se to dělá. Hod, za barákem. Co tam makou? No? Další je před váma, Enko. Někde byl u baráku, že jo? U baráku byl zůpek. Ale nevidím ho, s kým se střílíš? Další je v baráku, poslední. Ale už je venku, na úplně. What? Já vidím. Zor, tamhle jak střílem. A já zrovna řík... Toto? Nad náma, SE. Já jsem si říkal, ty že tady něco letělo. Za tím stromem, nebo kde? Nevím, kámo, nevím. Ale slyšel střelba, buce, je v budce. Jo, je tady, přímo přede mnou. Počkej, není to regular. Ty vole. Má skara, vem si ho. Oh. Jsi nějaká random grupa tohle. Super, tak já jsem na něj naběh, že mu dám pumpkou a měl jsem M-šťouru, že jo. Tak jsme dal M-šťourou pumpku. No, netrefil jsem se, že jo. No tam pumpnul. Tak zhruba 10 vteřinovej panik, než mi to došlo. Jinak dobrý, v pořádku. Tak hele, tak počkej. No je to mimo teda, ale... Já chci cítit, jak... Aha, tak počkej, aha. Jeden dostal čouda. Hele, mám tady jednoho v řece. Dole, dole. V řece, jo, tak na ty půjdem. Pojď, kde jsi tady vzal. Vlevo, nebo kde? Přijím přede mnou. Ta rampa, tam na kolníka dává zabrat. Aha. Dostal ten jeden bez štítu. Dva hity, s Tomiganu. Tady potom jeho kámošovi. Někde tady. Ještě někoho máš pod sebou, ne? Ty jo, tam jako, to je růžovej. No ano, ty vole, WTF? No tak okej, to byla chyba, ty vole, tohle. Jo. Já poznám, že jsou. Nás ty ze zhora. Stavitel. Jsou všude. Je Stalgore nad tebou. Ne, je za mnou. Je Stalgore. Do pič. Spadl celý, že? Dva tady jsou. Ale jsou proti sobě, u mě. Já se jdu dolů. Kde zkusíš zvedom, Stalgore? Hej, jdu k tobě. Oh! Máš to, zvládáš to s Tamako? Zvládáš to? Zvládám to, jsou dead. Výborně. Ještě jeden tady na mě, dole. Já mám ke Stalgore a pak hnedka jdu. Díky, já mám bandáže, tak můžeš jít hned. Dobře. Už do Luci, vydrž! Počkej, já ho nevidím, ale jako kdyby na něj ještě někdo střílel, člověč. Střílej na něj. A jede zóna, by the way. Připravte se. Jo, tamhle přibíhají dva lidi. Počkej, mám ho nad sebou. Já jeden umřel, ale nevím, jak se to stalo, že další. Jsem ho zabila.
Nevím, jak se to stalo. Další, jdou mi další. Jsem už tebou. Dva jsou. Musíme jít. Tripperino. Jsou v tom. Zóně. Ty vole. Ne. Ty hajzle, ne ty vole. A zrovna jsem tam skočil a dal jsem sakra. On tancoval, když jsem došel. A? Nevím, co to mělo být. Ještě dole týpci. Kde? Jo, tam. Tam pod náma. Dva. Jsou teammatei? Jo. Ty jo, nad náma. Lulu, pojď na ty nad náma. Jo, nejsou nad náma, oni jsou dole. Bachala, oni čperujou. To je někdo. Je skoro mrtvej, Gestalgere, ten pod tebou. Jo, jo, okej. Okay. Schodila jsem ho dolů, Tamako. Aha. Ale už tam nevidím, nepomůžu ti. Do pytle. Je úplně nahoře teď. Já vím. Dead. Usil to. Bývá já jsem tady dva sejmul dole, tady. U mě, ale... Ty vole, ty tam máš jináčí výprodej. Je dobrý výprodej, no. Co se tady děje? Jako, hodě nic. Ne, už ne. Jsem ho znásilnil od spoda. Chceš ten medkit? Tyhle. Koliky, zůstal tam nahoře někdo? Ne. Tři jsou. Okay. Jeden na schodech ještě. Pěkně, pěkně hity ty vole. Ten dostal na těch schodech jak svině. Dvě hlavy dostal. Dobí jeho zóna. Jestli tam. Nechceš jí, jo? Moment. Ale ještě jeden je. Kroky. Hele, jo, někdo staví. Mně ne. Dostal gora. Ty vole. OK. Not good. Na RPGčko. Já vím. Ty jo, to není možné. On to poslal do nás, ty lade, kos. OK. Not good. Debil, no. Dostal gore, poslední. Vteřinu. Píkneš lůcu? Musím. Ne, ale ne, musím si dát mini shieldy. OK, já si dávám chuck-jack, jo? Vteřinu. Tak špatný. Já mám medkit, ale nemůžu vám ho hodit. Pohodě. Pěkná trapat, jo. Doufal jsem, že ji máš. Jo, jo. Ale hlavně jsem nevěděl, jestli jsem jí placenul, tak jsem ještě placenul radši někde vedle jednu. Hodím ti ho, na. Better safe than sorry. Kámo, to je blbý, tady ho nikdy nenajdem. To je pravda. Tady ho nikdy nenajdem, ty vole. Cílim jen tak, jo? Nemáte oheň, kdybyste hráli zónu? Nemám, čověč. Tak mám budeme... Bounce pad. Tak se to tu rozstřílet. Střílej prostě, no, ale hejbej se u toho holu, jo, prosím tě. Já vůbec nevím, jestli pak střílíte vy, nebo... Já střílem. Někdo střílí. Tak pojďme ale do prostřed toho kruhu novýho, nějak. A byl dead ten poslední? Ne. Ne, no. nebyl. Takže tady je jeden od nich. Jsem já. Zkouším. Hele Lu, fakt tam není nikde. Ne. What the heck. Zastavíš, že jo? Jo.
nic, ty vogo. Bože můj. Pod schodama, Lucko, pod schodama, tady pod těma schodama, tady. Já jsem tam koukala právě minule. Ne, je tam. Kolik má? Tam, jo. Já věděl, že tam bude. Máš rakety, Gestalgore, nepiknul si je? Nemám. Ale ty jsi skoro mrtvej, je skoro mrtvej a nehealuje se, tak ho vemte. Já jsem měla 30 HPek. Je skoro mrtvej? Dala mu hodně, Bože můj. To bylo docela trafné.